Společně se svým týmem Aliance Kalkagátia pojede pro celou tu velikosti letošní ročníku. Ještě velká cílová rovinka, pořád společně s ním. Už absolvuje poslední záběry, poslední metry a je tomu tak, teď už to můžeme potvrdit, tým Kalkagátia muži Aliance Vík. Já si myslím, že Dobrý postoj, jak jsou malí, musím to bylo už brutál. Ajde! Někteří přijdou všichni, tak vyvolá dohrany, ale Dobrý, paráda! Paráda! Dobrý!